BlueGhost vyvinul robustní přepravní systém pro společnost Bytorp, která zajišťuje komplexní služby v oblasti logistiky. Systém za dobu své existence odbavil 17 000 kontejnerů. Společnost Bytorp se zaměřuje na speciální přepravy, u kterých nestačí zboží pouze přemístit z bodu A do bodu B, ale je zde třeba také vyřešit velké množství formalit a dokumentů. Systém, který jsme vytvořili, je interní aplikací, která umožňuje komplexní logistické zajištění kontejnerové přepravy mezi Evropou a cílovou destinací. Na samotném začátku figurovala organická potřeba po systému, do kterého by bylo možné zadávat data o přepravovaných kontejnerech. Původní zadání tedy zahrnovalo pouze základní agendy a důraz na to, aby šel systém do budoucna rozšiřovat. Z malého jednoúčelového systému se stala komplexní aplikace zastřešující celý proces kontejnerové přepravy zboží, a to včetně logistiky, cenotvorby, fakturace a sběru dalších informací. Ze strany BlueGo se nejednalo o první realizaci pro Bytorp. Firmy jsme vytvářeli také komplexní vizuální identitu nebo jejich prezentační web bytorp.com a další logistické aplikace. Ve videu se dozvíte, jak řešení vznikalo a jaké technické prostředky jsme při tvorbě využili. V rámci BlueGhostu jsme vyvinuli vlastní technologické jádro, které nám slouží jako základní kámen pro většinu našich pokročilých aplikací. Toto jádro pokrývá velké množství obecných funkcionalit. Proto se dá používat jako výchozí bod pro stavbu složitých aplikací na míru, jako je například tento logistický systém. Díky tomu je vývoj aplikace rychlejší a levnější. Začátkem každé přepravy je její nacenění. Náš systém umožňuje na základě integrovaných ceníků porovnat různé způsoby doprav do cílové destinace a vybrat tu nejvýhodnější. Cílem bylo najít v 10 000 možností nejvhodnější způsob, jak dopravit zásilku z místa nakládky až do cílové země. Při hledání cesty je v každém kroku vybírána nejvhodnější trasa pro daný úsek. Tento postup můžete znát jako Dijkstrův algoritmus. Přepravní systém eviduje informace a zastřešuje celý běh zásilky. Pokud je to třeba, dokáže řešit i její obsah. Systém v počátku pracuje s místy nakládek a také zaznamenává obsah jednotlivých kontejnerů. Pokud je pro přepravované zboží potřeba provést fytosanitaci či fumigaci, systém je dokáže objednat. Stejně tak plánuje naložení, vážení a další nezbytné procesy. Jakmile je zboží v kontejneru, zajišťujeme jeho cestu na překladiště, do přístavu a dále po moři nebo jiným způsobem až do cílového místa určení. Cílem realizace bylo také zpřístupnit jednotlivým klientům data, která se týkají jejich přeprav. Data je potřeba dodat v takovém formátu, aby zákazníci měli v každý moment informace o stavu zásilky, stejně tak jako dokumenty, které potřebují na své straně. Základní přepravní systém Bytorpu byl tedy rozšířen o zákaznické centrum. Do něj se může každý klient Bytorpu přihlásit a zobrazit si aktuální informace o svých přepravách a stáhnout si potřebné dokumenty. To vše kdykoliv a v reálném čase dle aktuálních dat, která jsou v přepravním systému k dispozici. V mezinárodní dopravě je třeba dbát na přísné přepravní celní a další podmínky a udržovat si excelentní přehled o stavu zásilky. Systém tedy musí být schopen generovat veškeré dokumenty, které jsou k přepravě potřeba. Systém také umožňuje generování všemožných reportů a exportů, a to vždy do požadovaných formátů, tedy buď finálních dokumentů nebo editovatelných tabulek. Takovýto dokument je vždy ve formátu, ve kterém ho požaduje daný přepravce, celní úřad či banka. Důležitý je také pečlivý reporting a kontrola, která odhaluje chyby, které vznikají při nakládkách a práci v terénu. Toto systém zajišťuje pomocí kontrolního centra. Když jsou všechny soubory v pořádku, systém vystaví klientům fakturu skrze integraci s účetním systémem Abra Flexibi. Faktury je možné stahovat přímo ze systému. Prvním cílem bylo centralizovat agendu kontejnerové přepravy do jednoho komplexního systému. Ten obsluze umožňuje zadávat veškerá data na jedno místo a usnadňovat tak proces odbavení. Systém, který BlueGhost rozvíjel a neustále rozvíjí, tak postupně obsáhl problematiku celého procesu přepravy. Za dobu své 5leté existence systém přepravil zboží o celkové délce více než 7037 km. To je vzdálenost přibližně mezi Prahou a Pekingem. Úspěšná realizace projektu Bytorp stála v prvé řadě na důkladné přípravě architektury řešení. U rozsáhlých projektů, jako je tento, je třeba se plánování věnovat již na začátku spolupráce. Je to z toho důvodu, abychom v technickém řešení počítali s možností rozšíření. Všeobecně lze říci, že čím lépe se připraví architektura projektu na začátku, tím bude rozvoj projektu snadnější. Bez klíčového pochopení logistických procesů by navrhování, řízení ani vývoj nedávaly smysl. Neméně důležité je také propojování nově vyvíjených funkcionalit se zbytkem systému. Každá akce totiž ovlivňuje velké množství již existujících procesů. Projekt byl velkou výzvou zejména kvůli svému rozsahu a propojenosti mezi jednotlivými agendami. Tím kladl velké nároky na analytickou fázi, kterou jsme realizovali. BlueGhost plní vaše digitální cíle.